náboženství, jako v máji růže, lec kdo bych si poněl, protrní nemůže. Žádná není hloupá, na hubičky skoupá, ale pro ten ostrý jazyk žádnej si netroufá, ale pro ten ostrý jazyk žádnej si netroufá. Sočná hulanka pí, jaká je to krása, to se hodná věnec, si tam si natřása. Sočná hulanka pí, jaká je to krása, to se hodná věnec, si tam si natřása. To se hodná věnec, si tam si natřása. Zanete tančování, švajchlování a všelijakých fisků dálí. A vemte si plac neboli místo, ať nepropasete jedinečnou příležitost uvidět divadlo slavnou Ljubljana Lukrecíva, která vytvoruje neobyčejnou podívanou, která se částečně odehrává ve světě prostým okem viditelným a částečně ve světě tajemném. Jak právě sami uvidíte, pozor! Začínáme! Co je to ta obec, ty... Darskabáty. Chudé plemeno drží pohromadě. Nejsou tam páni a to je chyba, trošičku diferencovat by se to potřebovalo. Taky málo peněz je tam v oběhu, veličenstvo. Tak dost! To nenecháme. Takový prestižní případ. Lidé se úplně počlověčí. Ano. Budou si stačit sami. No. Zapomenou na nebe i na peklo správně. A můžeme se jít klouzat. My ano. I tam ti... nahoře. Svolávám už radu. Udělám rambaj z Mord Hadry. Rada. Sezvoň to. Rada. Že si vzpomínám, co mám v těch Dalskamátech nemáme žádnou vlastní sílu. Tady se všude válí čertu až černo, jak to, že jsme tam někoho neposlali? Veličenstvo, na mapě puntík je. Někoho jsme tam určitě měli, prosím, ale kartotiční lístek je fuč. Nemáme o tom vůbec žádný záznam. Belfegorovi se to ztratilo při stěhování, prosím. Belfegora! Zavolejte sem hned Belfegora! Belfegor! Belfegor! Kartotek všude nadělali, že by se s tím dalo silážovat, ale když je něco zapotřebí, tak se to ztratí. To je zanedbání povinné péče. K vašim nejasnějším službám, veličenstvo. Bude rada. Hned. Nepanáčkujte tady a posaďte se. Prosím. Nic, stát. Pardon? Belfegor, stát. Solver nesednout. Děkuji. Ať má Belfegor vstek. Belfegore, ty mamlasi, co jsi mi to provedl v těch zatracených Dalskamátech, kde tam máš služebního čerta? Dalskabácký chlapi každej svátek pijou, ani si na kostel šindel nepřivijou. Svatej Matěj pláče, že tam na něj teče, že to není k vydržení, že odsud uteče, že to není k vydržení, že odsud uteče. Škoda, že jsem vdova, já bych tancovala, až by mi ta stará nůže na zádech skákala, až by mi ta stará nůže na zádech.
Pane, drhněte ho tak, když vám ten svatý Matěj bledne pod rukama. No mou duši, a já za to holka ani nemůžu. A dělám, co dělám, vždycky na to moc přitlačím. Já mám hod na slabou ženskou trošku moc síly v těle. Ale víš co, utrhni pár lístečků z pivoňky. Já mu ty tváře načervením. A tím Matěj je hezký. Koukám, že jsem tady něco nechal. Co? Jo, no. Asi v oči. No. Zrovinka, teď vám div nevypadlo. No, teď by taky nebyl div. No tak nechte to být. Pak jsem nějakej ostatek na dotejkání. No, Boženku, trošku toho pošmajklování. Mě už ty ruce tak sami od sebe, no. Ale mě taky. Maria. Ale úplně sama od sebe. Rovna bez jich oči, mrtko. Jedna nechce. To máte ty to. Ale opatrně, ať to parfelář nepozná. No jo. Lukáš Matěj. Tak. No podívej. A hned je jako růžička. A jo. Škoda, že jsem tomu svýmu Matějovi taky nemohla takhle pomoct. Jo, kde pak hrobařina? To pro něj nebylo. Pořád chodili na něj chmury, až ho dočista umořili. No teď jsem tady holt jako kůl v plotě. Tak. Stůj pořádně, Matěj. Tak, no. Teta. No. Už jste byla taky u zpovědi. Já? A ty jsi byla? Jo. No co? Oni se neptejte. Jo tak. No tak. Já nechodím. Já nemám totiž na hříchy vůbec čas. To učí svatá teologie. Žena je nástroj. Hlouposti. Ženská je zvědavá a basta, na tom všecko bazíruje. Když se mi poprvní to jabko nabídl, řekla mi, ale já jabka nerada, trnou pod nich zuby. A teprve, když se mi namluvil, že je to zvláštní jabko, jaký nedostane v celým ráji, přestala se ofrňovat. Ano. Jo, páni doktoři, tak se u nás začínalo. A jak mě to vřálo tady uvnitř, když ta ženská najednou vyrkla. Adame! Já nemám nic na sobě, to je hamba. Ano. A první hřích byl na světě a ještě k tomu dědičný. Kompletně pro celý příští lidstvo. Jo, to byl počnek do začátku. No, zkrátka to ti hořejší potřebovali. Samozřejmě, no, čím by jinak strašili lidi. Ano. Ale přejdeme k věcím. Pišmarbulie. Z těch dalskabátů udělat hříšnou obec. Správně. Výborně. Obec. Já tu mám, vaše veličenstvo. Seznam pokušení, samé vyzkoušené kousky, kdybyste rád chtěl pokynout. Kino. Tak svaté gudule, ďábel zhášel světlo. Nic. Ale tady, prosím, svaté Františce házel mouchy do sklenice. A tady svaté Markétě zpíval neslušné písničky a nutěji ti převedl z míry. A tady, prosím, svatou Primogenu šimral tak, až dostávala záchvaty. Ale takové primitivní hlouposti, prosím vás, kde jste to sebral, Belfegore? No, dovolte, tohle to je ze životopisu svatých. Církev to pečlivě eviduje, prosím. Snad by se taky tohle mohlo vyzkoušet v těch dalskabátech. A protestuji, prosím, to jsou všechno středověké přežitky, tohleto. Nač já si tady držu? Nač já tady vedu ústa? A jsem rozpracoval úplně nové metody na základě posledních poznatků experimentální psychologie. Pánové, rozehrávat v lidech běsy, pánové. Palčivé rozpory vnitru tadyhle. Biochemické chtíče.
žlázy, vnitřní sekrece. Ano, ano, potlačené komplexy. S tím se dnes musí umět zacházet. Najít si takovou skuliku v moderní lidské psíče a pak do ní prát. Metodu soustředěného nátlaku nikdo neodolá, to je dokázáno teoreticky. Ich tu rieli, to je ohromné. Já tomu sice docela nerozuměl, ale koncepci máte, to je fakt. Poslyšte, ty dalskaváty, no to je úplný panenský terén. Ti drbani tam o takových věcech nemají vůbec ponětí. Poslyšte, já na vašem místě, já bych tam v Turánu jel a vyzkoušel to. Víte, veličenstvo, no jistě, hněte jim psícho. Ty budou kauka, co se to v nich vrtí. No jistě. To je nápad, Solferne. Ty seš opora trůnu. Děkuji. Ichturiel, no, zhůru na dalskabáty. To musel pámbu na ty hřišní dalskabáty extra milostivě zhlídnout, když jsem poslal takového svatého pastejře. Tady je hříchu velebnosti na každém kroku. Vám právě úřad ukládá, abyste mě o zdejších nepravostech zpravoval. Ano, ano, jen se spolehnou velebnosti, to já hrozně rád. Já mám všechny ty zdejší nepravosti v malíčku. A je jich podle vašeho soudu mnoho, milí piškytle? Tucty, mandele, fůry. Mozky prolivají hrdla, karbaněj, sakrujou, každou pěknější ženskou voštipujou a po zabíjačkách i v pátek se cpou jelitama, velikosti, ale kdyby jenom jelitama, ale i vovar, tlustej na tři prsty a plnou hubou. Ach, a co zdejší ženské? Ty jsou ještě horší. Fintěj se, mrkají po muskejch a velebnosti, kdybyste to viděl těma bokama a tím zadkem takhle vrtěj přichůzí, no, Sodoma, Gomora a ty řeči, hamba to s tím kouká z očí. A velebnosti, ta naše děvečka Mančinka, jo? No, ta drží s Kovářským. No, holka vypadá jako nevňátko, ale hříchama je prolezlá skrz, naskrz. Je. A co myslíte? Co ta mlynářka? No, mlynářka, no, ta zbožná je. Teda, ale žádný mladší chasník před ní neobstojí. Takže jediný spravedlivý z celých dalskavátů. Ano, ano, velebnosti. Co? To jsem jedině úplně spravedlivý, jsem tady já. A těch hříšníků, podle vašeho soudu, je jich mnoho? No, nejhorší je Pleisnerka. Velebnosti, jo. Ta mrcha mi pije krev. Ale kdyby jenom mě, tak kdyby mohla, ta by vypila krev všem svatým. Velebnosti, ona sbírá ty ďáblovy byliny a vaří z toho všelijaký utrechy se ženskýma. Techtle, mechtle, no. Tu drží nějaká nečistá moc, velebnosti. Velebnosti, neboštík farář tady nechal sedničku. Vyženou ji, ta potvora má... Ta má spolky s čertem. Co? S čertem? Víte snad o nějakém místním čertu? No teda jako vozdejším. Vozdejším? No něco by to bylo. Jo. Velebnosti. Jo. Něco by to bylo. Máme tu čertuj pahorek, pak tu máme čertový bláta, pak tu máme čertuj kámen a těm rybničkům za lesem, těm co říká čertový. Ne, já myslím, že to je přítomné. Jako nejčko, aha. Já. No jestli je tady nějaký čert, tak ho má Pleisnerka v těle. A pán věděl, kam mě posílá. Ano. Polen na čisto nezorané. Ano, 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 velebnosti, jestli my to tady vezmeme spolu do rukou, tak my už to tu zvoráme, jak se patří. Bravo, milý piškytle, bravo. Já vymítím v dalskabátech hřích. Ano, ano. Zavedu zbožnost a naženu. Bázeň boží. Ano. No, vydat tu Pleisnerku, víte co? Přiveďte mi ji sem. Ano, velebnosti, vyženou ji. Ona by vám stejně lhala a pomlouvala by pořádně lidi. Já vím, co činím. S hříšníkem dlužno mít i svatou trpělivost. Ano, ano, velebnosti, jak to bude s tou sedničkou? Mě by se tuze hodila. Já bych si ji vykouřil kadidlem a všechny ty škvíry bych vymazal svatým volejíčkem a vykropil bych si svěcenou vodou. Bude-li zatvrzela, ano. Trvejte v naději. Vaše horlo se mi zalíbila. Ano, ano, ano. Hosana, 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 aleluja.
Aleluja. Ta nemrava poletí. Tak vida. Trochu psychologie. Volal jste mě? Kostelník mě sem žene, jako když hrom bije. Dostalo se mi na vás velkých stížností. Na mě? Se sármutkem slyším, že jste nádoba hříchů. Aha. Od kostelníka, co? No, hlavně, že on je nádoba svatosti. Neházíte tu nádoba, my chci s vámi po dobrém, bez mrzutosti. Škoda ovšem, že vy jste porád takovej... Takový mrzutej, pane farář. Není vám něco? Ne, jsem unaven pod tího úkolu, který byl vložen na má bedra. Co pak? Takovej statnej mužskej, že vy nějakou tu tíhu unesete. Má tíha je v tom, že bych zde rád vymítil hřích a odvrátil špatnost. Tu se tady moc nenadřete. Zdejší lidi totiž nemají na špatnosti ani čas. Ne, ne, vy se mýlíte. Vím předobře, že v dalskabátech se to přímo hemží ďáblem. Ano, ano, ďábel obchází dnem i nocí. Myslíte jako rohatej? Ale dopak, ty tu nejsou. U nás je vlhká krajina. A jestli tu nějaký čertě byli? Nejspíš vychcípali. Ne, všude musí být. Všude je, musí být. I tady, co by to bylo za pořádek? Ale prosím vás, to přece musela vědět. Jsem porád mezi lidma. Já se vyznám. Klekněte, i hned vás vyspovídám. Ale ne, to ne. To, se mnou si nemusíte dělat starosti. Já už se nějak se svým svědomím srovnám. Já... Vy odmítáte svatou zpověď, chybujete? Nebudu trpět, aby můj dům byl semeništěm hříchu? No, tak kvůli mým hříchům se fara nezboří. A špehovat lidi a donášet, to teda nebudu. To mi ta jedna mrňavá svíčnička, co tady mám... Už nemáte, od této chvíle ne. Byť mrňavá, i hned ji vykliďte. Ale... Kam se mám vrtnout? Tak... Aspoň čásek mi pozhovte. Pozhovět? Pokořte se. Pokorným bývá odpuštěno. Pokořit? Klikněte. Co to znamená? Jste zapomněla? A především, abyste se vyznala ze svých hříchů, klikněte. No, když za jinou nedáte. A za druhé, abyste mě pomáhala v mém bohulibém díle. Tak to teda nebudu. To už jsem jednou řekla. Špehovat lidi a donášet, to ne. Pištifle! I hned vykliďte tuto čarodějnici se světničky, která po právu náleží vám. No, půjdu sama. Však mě někdo v dalskabátech vezme do područí. Pryč z dalskabátu. Ven z mé farnosti, nebudu křtít, já nebudu oddávat. Jestli tu v dalskabátech někdo takovou čarodějnici vezme do svého domu, tak půjdu jinam. On ten svět ještě není tak mizernej, aby si v něm poctivá ženská nenašla kousínek místa. Vám děkuju. Tam je majzla. Rom tě čukni. To mi těch pár říků stálo za to. Hleďme, pěkná světnička. A docela prázdná. Je, i dříví tu je. Musela bych si zatopila. Aspoň si ty hadry osuším. Je. Sirky nemám. To abych teď táhla mokráš do kácí.
Čili čorchmán. Že by tam byly mejšlata. Ukáž. Hoďme. Kozla. A kde pak jsi tam nahoru vzala? Čípak ty jsi? Co? Já nejsem žádnej kuk kozel. Kolik lidí, kde ona to mluví? Nejsi ty čert? No jo. Ty tady strašíš lidi, co? Ano, houby straším. Jsem nepřijde v noci ani živá doha jsem, ale nepřijde. Teď já jsem už lumic zapomněl. Tak nestrašíš? Ne. To by se mi hodilo. Ona klícka je to pěkná. Až straším, až justu straším. Jo, tak ukaž, jak to děláš. Ale, a že v noci, to jsem teprve strašnej. Pod mě není nic vidět. A potom, v noci já spím jako dřevo. Pokud starší jde hned, nebo uvidíš. Já jsem tě dělal bez hlavýho psa. Co je to? Já nic nevidím. Pláběry by šly z krku. By šly. Nebo ohnivý pometle, to fičelo. Tak dělej, já nemluv. Vordelante trento, tento. Ty, co si to brumláš? Dělej psa, hezky pěkně na všechny čtyři. Ne, to nic není. Víš to, radši to ohnivý pometlo. To jsem... Tak mám čím podpálit v kamnu. To se musí něco říct. Tak to řekni. Ale pust, mě to nemyslí, když mi kroutíš rohem. Mohlte ludno tréto, této. Kručej písek. Co? Já to netrefím. Teď já jsem zapomněl to paraví ze zaklínadlo. Je jak od B, to se začínalo. Od B? Ale ne, od B. Od M? Do. Morce z dudy. Ne. Mordadry. Ale ne. Mord kruci, ne, už to mám. Mordiáku morovej. Ale koukám, že vede se lepa vaše jinak. No jo, když já jsem to neříkal, už dobrých 80 let. Kdybys aspoň uměl podpálit to dříví v kamne. Vidíš, no? Aspoň, že něco, že? Se ušetří za sirky. Víš co? Skoč pro vodu. Já zatím postavím na polivku. Já jsem od rána neměla v hubě pár řívků. Mám se, dívej se. No taky pár brambor, taky já tuhle. Kůži ze slaniny. Já! Ale jsem mě, já budu muset učit Morasům. To ani v vodu. Co akrobata? Přesadně! Nebo se arraftím! Rozhodně! Rozhodně! Zastuzenej.
Hrvosti to v tom, když v hrnci přesejpají hrát. Marš na pec. Já ti spařím trochu lípovýho květu. Hrdek baba, ta je ovostrá. No jen popočkej, já se rozpomenu se. Mar, maroko, troka, broko. Trnky, brnky, starý hrnky. Ty, to bys jsi tak mohl na mě něco zkusit, nějakou rošťárnu. Poslouchej, mluv, komu to stavení tady patří? No, mocnostem. Pekelným! No já tady řadím jako posedlej! Což o to já taky dovodu vejca posedlá, když mě popadne děs. No, vidíš, kamna táhnou jen což. Střicha je dobrá, nezatejká. Tak to já tady zůstanu. No co? U faráře to nebyl taky žádnej med. Tak co bych to neskusila u čerta? Ale tak táhni si sirky, no odpal, odprejskyni. Chudák. Je jako z kozy duch. Frka a smrka a kašle. Co s tebou? Babo, můžu vyhodit ven? Ještě by si uhnal zápal plic. No. Co? No tu nepřekážíš, my dva už se nějak porovnáme, že jo? Jo, tak ty tu polivku. No, hele, budeš jíst taky, anebo je máš hlad? Tak, tohle to mi dělat nebudeš, ale jinak si trucuj. Chceš neubyde? Vajzerko! Čeká! To je kovář. Už asi veze to mý harampádí do kácí. Pojďte se! Pojďme se schovej. Kdyby tě tu lapil. Vajzerko! Přetrhne to, jo, mám železo. Jo, kováři, jste kovy. Kdo ví, jestli? Kdo ví? Z mého půl dne? Chytla vás ta hřímavice? Jo, ale dobře, že chytla. Podívejte se. No. Co? Vy chcete zůstat tady? Co bych nezvostala? Mám se prosit u cizej, ale budu pěkně svojí paní. Ale ta samota! Prej tu i čerti strašívali. Čerti? Že byste tomu věřili, no. A potom, já se nebojím ani chlapa čertu, abych se bála. No, tak já vám to teda složím. Dorotka čeká na cestě u vozu. Kovářka? A co to, že se vydal s vámi? Musí. Má novinu, pěknou. Jo. A že ona vám to sama poví. Jo. Už odešel. Sales! Ještě přijde! Ale... Odpůvaj se! Ještě jednou! Nadle samé mračno brzo bude pršet. Nepůjdu od tebe, potěšení moje. Až vyjde sluníčko na ten černý vršek. Zase bude jasno, přestane už pršet, až vyjde sluníčko na ten černej vršek. Zase bude jasno, nebude už pršet. Nechte prostopášností. A vy, Kovářský, mě nesvádějte. Ve svátost manželskou ji uvést nemůžete. Proč pak ne? Jen co postavím nějakou předničku. Vás čeká jiná budoucnost. Neměl bych vám to říkat, ale mé křesťanské srdce nedovolí. Vzmužte se, berou na vojnu.
Dnes mi to prozradil pan Krajský. Dalskabát musí jít jeden. Kovářský Mračnojan. Mračnojan? To jsem já? Co pak jsem něco provedl? Ale ne, hledají siláky, abyste nejsilnější ze vsi. Tak. Neběžte hlavu. Možná, že se vám vojna zalíbí, za 7 let si zvyknete. Za 7 let, to není možný. Co by si tu počala mančinka? Nechce se vám, co? No, verbíři prý by přimouřili očko. Za 200 dukátů by se dal skabátům vyhnuli. 200. Kde bych je vzal? No, to je vaše věc. Budu se za vás modlit. Honzo! Už je pryč. Verbíři přijdou, mančinko, vezmou mě na vojnu. Co? Verbíři? Na vojnu, Honzo? Já tě nedám. Víš co? Vyprosím si tě. Padnu na kolena a uvidíš. Ty moje holka, to nepomůže. Za 200 dukátů prej by mě nechali. 200. Kde bych je vzal? Hleda bych krat. A krat bych. Na mou duši krat, abych o tebe nemusel. Co krat? Vzpamatuj se. Já bych zloděje nechtěla ani za nic na světě, to ať radši umřu. Nebreč. Ať uschnu zoufalství. Nebreč, nech to na mě, mančinko. Mančinko moje. Jo, pane, to jsou ruce a ramena jako obr goliáš. Až budu něco potřebovat, toho si musím pozvat na vejpomoc. A čím vám mohu sloužit já? Krindáčka, duchovní outěchou velebnosti, když ten svět je pro mě jako odumřelej, co odešel ten můj? Chybujete, že necháváte stranou svět a jeho přirozené potřeby. Nejen duše, ale také tělo, žáda, co mu patří. Vida, mě už to často taky napadlo. Majdaléno, užij si, dokud můžeš. Jenom jestli to v nebi neberou nějak moc špatně, abych si to tam nějak neskazila. Vás nebe stejně nemine, když zůstanete zbožná a štědrá k církvi. S tak pěkným majetkem byste mohla učinit i radost svým blížním. No, příkladně takový kovářský. Jako když mi to čtete z duše. Kdybych mu upekla kohoutka, žbánek vína k tomu. Možná, že by rád ke mně zašel a s ledačím ve mlejně vej pomohl. Tak, tak, to je bohulíbý úmysl. Hladové sytí, víznivé mnopájetí, toho si držte, tak? Tohle je přece outěcha. Já jsem jak znovu na světě. Děkuju moc krát. Jenom s těma dukátkama. Teď já už v noci nemůžu strachy ani oka zamhouřit. No jo. Musíte si najít lepší skrýš než postel. No jo. Hele, kam s nima? Když já krom té postele nemám doma koutek jistý. No tak na to by byla nejvhodnější taková truhla. Příkladně třeba zrovna tahleta. Ha? Tahle. Kdybyste nepohrdla, prosím. A vy byste mi je jako schoval. Ale jenom na pár dnů, ano. Já si pořídím taky. S největším potěšením. Přineste si je, kdy budete chtít. Já bez nich nejdu ani na krok. Jen si je tam. Koukejte. Dejte si je tam. Ano, tak děkuji velebnosti. Ano. Tak spěte sladce holoubátka. Tady budete jako v hnízdečku, tak. Spěte sladce, tak, moje zlatičko. Tak, no, zaplať pán Bůh velebnosti s pánem Bohem. Ten Kovářský,
Ten by vám pomohl. Velmi. Ta vymajzla. Jako pomejdle. No jo, ale kdo nám teď bude vařit, velebnosti? Manča je hloupá, ta umí jenom couračku a kucmoch. Vy nevíte, piškytle? Pozvu si kovářku. Když už je kovář, říšník, tak aspoň kovářovu ženu odvrátím od cesty nepravosti. Což o to, velebnosti kovářka, no to, ona pěkná je. A tedy vařit taky umí, ale ta nepůjde, kovář ji nepustí, no on ji hlídá jako oko v hlavě. No to stačí jedno mrknutíčko a hned se pere. Tak kovář žárlí, co? To ona kovářova... Žena bude pěkná prostopášnice, že jo? No, kdož ví, velebnosti. Aha. Ona totiž je přespolní. Jo, aha. Ale byla by, to vědí, že by byla. Každá by byla, kdyby se nebála. A hlavně, kdyby měla příležitost. Tak aby vás tady čert nevzal. Ale no to víte, kdyby tu nějakej... Čert dělal neplechu, tak to dva zavolám. Já bych mu sedřel kůži. Co myslíte? No, je dobrá čertí kůže? To nevíte? Nejlepší a zrovna na kovářskou zástěru. A už je, ona se musí nejdřív zaživa pořádně vymlátit klackem. Ona je potom taková vohebná, vláčná. A já bych jim vzal na kovadlinu, ten by zpíval, až by si... Hubu roztrhne. Co pak tam máte? Kde? Nic. Tak ještě něco, že jo? No, ještě je tam stůl a slamník no. Ranec s pepřinama. Jo. Marš ven, honem. Na vrlo. Na pec. On je zlej, co? Buď tam stichej jako puta, si tu vidíš. Vy jste tak hodný, já nevím ani, jak vám to poplatím. Nestojí za řeč, ale víte, co je novýho teta? No, co pá? Sotva jste ze vsi paty vytáhla, vzkázal si pro mě farář. Prej, abych chodila na faru vařit. Ale že zrovna pro tebe. A však jsem do roce řekl, radši bych mě ruce přerazil. To je pruďa, co? Přetrhnout, přerazit, praštit. Porá to mám na jazyku. Kuž, je to zlatý mužský. Takovejch bejt, sama bych si koupila. I kdybych si na něj střádat měla. Což o to zlatý je. Ne. Ale přitom žárlivej, jak ten mouřenin z té komédie. Manžinka za mnou přiběhla, celá uplakaná a pro boha prosila jen, abych šla. Bez vás prej se bude na faře bát. No, já myslím, Dorotko, že bys měla jít. Manžinka dohled potřebuje. Kozel kostelnický by jim mohl ublížit. No, ublížit. Stačí říct Honzovi, přetrhne novej půl. Jo, Honzu zavřou. Víc rozumu musíte užívat, kováři, a nejenom sílu. Možná. Ale Dorotku na faru stejně nepustím. Pustíš, když budu chtít. Měj oči otevřený a jinak. Však nejsem dnešní teta, bejvejte si tu šťastně. Pojď sem, ať mi nekouří kamna. Já nechci. Tak pojď, neboj se. Co tyž mluváš v hubě? Že ty jsi mi ukradl kůži z polivky, no jo. To jsem. Kováří! Ne, bojím. Ty. Já měl starášnej hlhát. No, ty chtěl jsem jít od rána jen střelíka. A užovku. Ale fuj. Co jsi to neřek? Tady máš chleba. Je. Tady polivku. Tak.
Ale... To si dáš. Uvonil pěkně. Ten kolář vohněm až železe. Skokor jako čert. Kdybych já mohl aspoň do pekla. Pěkně žijící, takhle. Dívej se na mě. A do pekla si můžeš jít. Tě tady nikdo nedrží. Teď já se tam a bojím. Já bych asi to slíznul, že jsem nestrašil. Oni jsou zlí. Oni by mě roznesli a na kopitech by mě roznesli. Proč jsi nestrašil? Když jsi to měl poručit, no? Já to nemám a rád. Ona je to otrava pořád strašit lidi. Tak tady zůstaň, no. Jak ti vůbec říkají? Tere. Tere piv. Fajsen. Nebo tak nějak. Takový jméno. To je skoro jako Fujtajksl. To je lepší. Víš ty co? Já ti budu říkat Mates. Rozumíš? Mates. Mates. Co se tak třeseš? No, že zimou. Počkej. Já tady mám něco po neboštíkovi. Pro koho to mám schovávat? Tady. Si vám košili. Ty máš kazajku. Ale onem si to obleč, nebo si to ještě rozmyslím. To. Teploučky. Tohle soukení kalhoty. Ale prosím tebe, povídám kalhoty, to je na nohy. Ty jsou pěkný. Jo? Vidíš, co je? No co? No je co teď? No, ono to nejde. Ale poroď by ne s takovým vometákem. No, já ti tam udělám rozparek. No, to je to, ukáž. Ale neboj se, to je jenom po pár minut. Tak. No. Co? Už je to lepší. No vidíš. To docela. Jako muské. Jako kovář. Jenom ze předu. No tak, marš na pec. Tak, a tady vypiješ ten lípovej čaj, ale pořádně horkej. Ať tě to prohřeje. Dudu, dobrý. Ty jsi mi kus muský, jo. Takovej. Můj kozí pšouk. Já nevím, čím to je. Kolikrát je ženská jak za groš kudla a dostane chlapa, že by mohl skály lámat. A já? Tohle? No? Bůh suď se zrovna. Já vždycky trefím na takovýho šasprdelku. No. Ale co? Lepší vystavení takovejhle máte než vůbec žádnej. Bezdrátově doporučeně pánu všech pánů jeho veličenstvu Belzebubovi. S ohledem na předešlou depeši hlásím k podnoží trůnu. Situace v Dalskavátech na přelomu. Moje metoda soustředěného nátlaku funguje znamenitě. Typ číslo 1. Kovářský Mračno je 22 let. Mou pohrušku, že bude odveden na vojnu, evokován u něho pocit frustrace. Do závorky zmárnění, ústícího do vážné psychické krize, z níž bude pod mým nátlakem. Hledat primitivně brutální východisko. Prognoza? Krádež nebo vloupání? Číslo 2.
Kovář Katypurcová, Dorota 27 let, mladá, inteligentní, nastoupila právě na faru. Chamtivost neví, stříbrné lžičky nekrade. Hodlá mu ní vyvolat pocit intenzivní vibrace sexuálních pudů. Prognoza? Nevěra. Číslo 3, Kovář. Týborec Ondřej, 33 let. Charakter primitivně robustní. Problematizaci sexuálních vztahů výše uvedené k němu hodlá mu něho vyvolat pocit žárlivosti. Prognoza? Prudký hněv, násilí, těžké ublížení na těle. Vzhledem k důvěrnosti věci odešlo ještě další šifru a depeši. Filozofie a teologie doktory Turiel V.R. Maledíke infernále. Piston Clayton. Ale rekomando. Wits. Jaula. Trefil. Kropotou varmi estare? Dene? Dine? Cože? Mangiare? Ti ha capre mortulano. Sol dovrante per cotician? Je ne compra? Ah. Mister Sven? Lo capisco, signor. Ah. Nem tu du mangiaro? Docela obyčejný chlápek, je všemu nevytý. Omnipotence, zdá se, že vám ráčila vypadnout z okna láhev. Nebo jste mi ji snad chtěl darovat? Bohužel jste přehlédl, že je poněkud prázdná. Dovolte, co je to za mrav lézt oknem v noci do cizího příbytku? Podobně jako házet kolem jdoucím láhve na hlavu. Blázen. O nikoliv, prosím, umělec. Tragédie, komédie, fantasmagorie. Co to máte v tom ranci? Své věno, své panství, svůj pravý svět. Kostýmky, prosím. A komu jste je ukradl? I čemu říkáte ukradl? Poponesl. Náš principál se po tím sopa ploužil. Stejně mě ujišťoval. Lupino, ty jsi můj kníže následník v království komédie. Co, Lupino? Snad Lumpino, ne kníže Lumpino, z Hadrníkova, ne? A z čeho myslíte, že se dělají knížata? Z hadrů, z kostýmku, stejně tak jako faráři, od prvního do posledního. Jenomže vy to máte lehčí. My čarujeme lidem komédii o tom světě zdejším, který si může každý hlupák ohmatat. Když to ten váš posmrtný, no promiňte. No, to zní docela zajímavě. Ale ne kostým. Ne. Osobnost, to si pamatujte, osobnost, víte? Já když si vezmu purpur, tak ze mě bude kardinál, když to z vás ani 10 kostýmů neudělá menšího mizeru, než jste. Myslíte? Kdybych měl v žaludku trochu víc inspirace, kdyby tahle láhvička nebyla tak prázdná, já bych vám ukázal knížete, že byste mrkal. Dejte mě tu láhvě, já vám přinesu vám větší a plnou. Sedněte si. Oh. Ty zbytky tady si můžete dojíst. Oh. Deže ne. Tak, jo. To je co? Buchty, ty tvarový. Daj mi. No. Tamhle ty, od rohu. Jdeš. Já už si s tebou nevím rady. Co pak se to hltá takhle horký? Když já se neudržím, jak vidím buchty. To vím, ale práce ti smrdí. Koukej na seka dříví. Neslyšíš, viď? Pojdem. Jdeš. Zatracená paráce. Ono to skakáče jako živý. Mrťafo. Máš volšový ruce. Jo. Jako by se ani mužskej nebyl. A taky žene. Je takhle chytat čolky v louži, co? A zaživa je žrát. Ukáž, máš v kapse ropuchu? Ale já už ropuchy, ne tento. Ono tento. Ty jsou hořky. Ne. Některý. Za to střevlíky tento, veď. Jo. Kuš, já jsem tě viděla. Někdy. Ono to tak pěkně charoupne.
Ale po polivku už umím jíst, jak se patří, ležící. A kalhoty nosím do čistého mužskej. Pěknej mužskej, vometák ti čouhá z kalhot. A ty rohy hloupí. Já za to nemůžu. Mě už to taky mrzej. Kvůli tej čepici. No, vidíš. Nejde to. To je taková karásená. Co kdybych do ní udělal dírky? Jdeš? To stála zlatku. Tak, teď si vem, no. Ale potom se budeš učit sekat dříví. No jo. Já jdu na bezinky. No jo. Mates, já tě potom vyzkouším. No jo. Hele, a kdyby někdo šel, zales na půdičku, ať nemám před lidma ostudu. Bude starosti, já cítím člověčinu zdaleka. Jak jsou popuchty, tak jsem hned jinej člověk. Ještě tu čepici, ty bych mohl. No ne, nejde to. Ty rohy, pak pitomí paše kožej. Je jeleni, prej to otloukají v ostrom. No jo, když já nejsem aj jelen. Za zatracená bába, všemu rozumí a za rohama mi neporadí. Počkat. To se musí zkusit. A jo, ty, já se bojím. Buď nemám se sílu, nebo nemám odvahu. Kdyby mi tou hlavou někde takhle zakroutil, nejde to. Vemu si buchtu na kůra. Co to? Krucifix. Když já tam vysím, pust! Dřevo, pitomí, pust! Co to? Já už mám jen jeden. Hoho, Azenova! Azenova, aha, tady je. Tak. Jo. Hej! Tak, povol! Ne, nejde to. Hej! Jo. Oba jsou pryč. Muskej. Už je ze mě. Muskej. Babo. Mariano. Honem. Pust, potvoro. Pustíš mě. Přeš. Ty mizerie mizerná. A kníže pán. Vy, kandrdasi, jak chcete pít víno, když jste se nechal takhle primitivně chytit do pasti? Zavolám kostelníka, aby vás spráskal, holí! Odpusťte mi, podle jsem hloupému pokušení. Už čtvrtý den mám prázdné břicho. Předtím jsem si pekl vese úžovku a tu mi sežral čert. Co to blábolíte o čertu? Aha, to je pomyslný pojem, to je teologická distinkce. Aha, ta moje distinkce byla rohatá. A prosím, tou svojí teologii mi podrápala ruku. Tak vy jste viděl opravdu tělesného čerta tady někde na blízku, kde přesně? To mě chcete takové oblíka věšet na nos mě, doktoru teologie. Fakt? A ke všemu mě kopnul, kopitem. A dejte mi najíst a já vám ho zítra přivedu. No, chvástejte se, za chvíli vám vyschne v krku. Oh. Kostelníku! Co jsem? Radši odpustě, já nevěděl, že máte takovou zácnou návštěvu. Jo, vy myslíte tady toho pána to, s tím knírkem? To. Milý Piškytle, tento pán je... Není třeba mě titulovat, milý abe, jsem zde inkognito. Můžete mi říkat důstojnost. Šmarjanku, opravdu,
Opravdu, no, že, ale to já až rozkřičím po vesnici, no. Klid, milí, uklidněte se, milí Piškle, já jsem vás chtěl právě požádat, abyste tomu pánovi dal... Víno, spolehnou se, v lednosti spolehnou se, už to frčí, už letím. No vidíte, důstojnosti, jsem kníže nebo nejsem. No, na vaši špínu zanechty je ta hra dost dobrá. Ale ten kostelník je mimořádný pitomec. Opravdu? Šťastná náhoda. Jaká příležitost. Udělejte mě u vás kostelníkem. Budu vám ministrovat, předspěvovat, kadidlem nakuřovat, vyzvánět. I toho čerta vám přivedu na řetízku. Já vás chci dát spráskat, kníže. Tady je víno jasnosti. Jejda, to je krása. Jako kníže Brunzík. Škoda, že taky nemáte nějaký meč. Doma jich mám tucet, kordy, rapíry, šaršouny a všechno. Primissima damascénská ocel. Vy taky sloužíte u těch vojenských pánů. Samozřejmě. Jsem generál. Ten ze všech nejhlavnější. Nejhlavnější? Uh-huh. A to jste k nám přijel verbovat. Ale tak dělej, pojď holka, dělej, nečum. No tak, marš do kuchyně. Ruchu libám. No prosím, důstojnosti, a slovo tělem učiněno jest. Náramně lehký úspěch. Jeden pitomec a jedno hloupé jehně. No, ale poslyšte, Lupino. Mm-hmm. Já tady mám kuchařku a ta sloužila u opravdového panstva. Jestli tu dokážete obalamoutit, tak vám ten výprask odpustí. Kdyby bylo všechno asi tě tak leh, jako svádět ty cajdrnožky. O, děkuji, můžu to zkusit důstojnosti. No, byl by to hřích. No, když zřeší, taky zase rozřešíte. No, vy stejně nesvedete. Kovářko! Dal jste mi tip, dejte mi taky čas. 3 dny. Platí? Plácneme si? No. Přejete si něco? Ano, jen se neostýchejte, prosím. Tady to je syn mého starého přítele a tu je nejkrásnější skovářek v tomto koutě světa. Jsem kníže Lupino, má krásná. Pěkně vítám, pane kníže. Které pak z dívčích jmen je tak šťastné, že patří vám? Za svobodná mi říkali Dorotka. Dorotka. O! Dorotea. Znal jsem jednu komtesu nádhernou, okouzlující. Přineste knížeti večeři a ještě jednu láhev rýnského, ano? A sama si také nalijte. Dnes si to opravdu zasloužíte. Víno je blázníček. Hmm. Ještě bych provedla nějakou pošetilost. To jsem blázen. Někdo tu šval jako divej Mariano a vidět není ani živáčka. Ajeje. Co pak je to v peřinách? A co pak jste zač? Já jsem Matez, Plajznerčinej. Já mám ze Zimici. Ta Plajznerka se vyzná. Nejdřív chalupu, pak do chalupy postela a šupit do postele chlapa. Kamaráde, ta vám tu Zimici rozežene. Kde pak je? V lese. Kousek v odsaď. Jděte tam radši ze zadní. Ale to já počkám. Až pak máte tu věc. A co pak? No ten odsaz telecí, co kouká pod peřinou. Já se s tím odháním mouchy. To já znám. My máme v dílně koňskou oháňku, ty mouchy potvory štípou jako diví. Tule jsem koval takovýho kopavýho šimla. Šimla? Jakýho? Mušáka anebo pásete růžáka? Nepak mušáka. Ty jsou tady vzácný. Grošovatýho. Vy se vyznáte v šimlech? Drobátko, šimlové jsou různý. Příkladně mušáci, grošáci, Medáci, co mají takový pěkný žlutohnědý fleky, jako medovej koláč. Koukejme, kujona.
A znáte železáky? No je, železáky a taky jablečňáky, mouráky, červenouše. Ale nejhezčí jsou pálený šemikové. A kdo ví, jestli jo, že železák, když se vyvede takový modrošedej až do černa. Ale pak, mourák, to je šiml. Tmavší hlavu, pěkně tmavý slechy. A to ty já taky rád. Ať čím tmavší, tím lepší. Jaký by teprv musel být, takovej úplně černej by bělouš. Ta by byla krása, takový havranovatej. A že vy jste taky kovářskej? Už chvíli čukám, smrdíte ohněm jako já. Kovářskej? Ne. A co teda? Takový ovčího kousek. A že mě to hned nenapadlo. Starý čertisko dragounský. Nebo Kyrysar? Ne, na Kyrysara nevypadáte. No jak půjdám, dragoun vysloužilej. To teda jo, vysloužilej. Ale tak to si musíme tykat, ne? Přejít na kus řeči do kovárny, ty hasa čerte starý. Přijď. Jo, a ve ohni jsi bejval? No je. Moc často, někdy porád. Ono je tam pěkně teplo. Ach, to bych řekl. To bejvalo moje. Trum, ta-da-da! Pěkně kobylu stisknout kolenama. Šavle vina tryskem. Všecko, co nám přišlo do cesty, to jsme roznesli na kopitek. Na kopitek? Co pak? Ty jsi... Jako je jasi? To se ví, starý koňák. 7 let u Kyrysaru. Jedinej slejdal z kabátu. Kovář, co tady děláte? My se tu kamarádíme. To mám na dělení, co? Takovej starý čert. Ještě budu lidem... Prosmík. Ale co, však jste kloudná ženská, proč byste si nenašla mužskýho? A já jsem rád, že máte z koňák. Teď budeme aspoň v dalskabátek 2. No to jo, tak. No a co jste nám přines, kováři? Co? A co to je? Jen tak kolem useknout nějakou tu břízku na voji. Ale nelžete. Já vám to vidím na očích. No tak, ven s tím, no. Tak se bych kousal. Co? Na faru přijelo nějaký knížátko. Přijelo, no. Tak zase odjede, tak už to bývá. Dorotka přišla domů až po půlnoci. A víte, co trousí piškytle po vsi? Že prej je celá pryč do toho. Fouska knížecího, že prej mu vystrojuje, víno nalejvá, jenom se prej se vrtí, kroutí, uchychtává. No tak, kováři, mějte rozum. Co tomu říká Dorotka? No, jen se chichotá. No. A když řeknu, už tam nepůjdeš, dupne si, just tam půjdu. Teta, na vás víc dám. Zakažte jí to. Chci si něco provedu. Ale dejte pokoj. Co myslíte, když je ženská pěkná, tak hned musí být taky mrcha, co? Aj, já jsem mužský, jestli mě na Dorotku šalil, zabiju, tak čerta ho zabiju. Kovář to umí, porašti ho, poseraš ho, roznesu na kopitek. A taky, že roznesu. A Mates, ty přijď hezky pobejt. Budem si povídat o koních. Aspoň se drobet povyrazím. Přijď. Osiš. Kovář to ví, že jsi čert? On myslí, že jsem dragoun. My jsme si povídali o šimlech. O šimlech? A odkud ty znáš koně?
co se válel 200 let v houští. No, volde dříva več. Já mám na to kurzy. Speciální. Já jsem dělával bezhlavou kobylu. Matez, jak to? Ty máš čepici na hlavě. Kam zdal rohy? Tudle. Já jsem si je uloup. Matez. Tu máš. No, no, na památku. Ty jeden. To hlavně kvůli tý čepici, viď? Ale vůbec ne. Kvůli tobě. Ne, abys ani neměla se mnou vostudu. Až je ten vocas nešťastný. Já už ho nechci. Já ho nepotřebuju. Já na něj kašlu. Dej mi ho pryč. Já musím zakovářet. No, jenom si poruč. Jednoho máš a počroubovat nejde. No, když to umíš, zobá ráda více má, tak to máš u mě taky s vocasem. Počkej, Matez. Máš pravdu. Víš ty co? Já ti ten vocas jenom odpážu. Neboj se, neboj. No, to jenom štípne. Zavři pěkně oči. Tak. Jo, jo, jo. To štípla. Pojď. Jo, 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 jo. To bolí. Počkej. Já ti na to dám flastříček. A taky to zaš. Ať nemám rozparem. Kovář je ještě v lese. Já za ním honem rychle musím běžet. Mně se po něm tetejská. Asi ho mám. A rád. Rád? Copak ty to umíš? Čerdi přece neumějí mít někoho rádi. No vidíš. Tak. Já jsem nějaký nepovedený čert. A mám ho rád. A ty tebe taky. Matez. Jenomže tebe užiju za celý den dost. Ukáž. No, Matez, že ty jsi prokouk. No, nos máš trochu nakřivo, ale kudrný jako mladík. A ty oči. Matez, víš, že ty máš docela jiskrný koukadla? Matez, poslouchej. Kolik je ti vlastně let? No, kolik? 840. Kolik? A nějaký. No, tak. Mě to hned taky 40. 800 let nakonec není tak moc velký rozdíl. A potom, mužský má být vždycky o nějaký ten pátek starší. No to se ví. No jo. Alespoň má rozum. Tak já už letím se Sakovářem. To je blázen. Ten božík Matěj byl učiněný ňum, ale tohle to je zase takový třešti prdlo. Jde pak! Vlchavu, radši dál! Není na to, když si ženská stačí sama. To je ze všeho to nejlepší. Jenomže to není k vydržení. Já to obklíčím, vy tam pro něj dojdete. No jo, ale já jsem lekavý. To je fuk? No. Vy jste svěcená osoba? No. Vymáčíte prsi do svěcené vody? Zanechli máte černo od kadidla a myšní víno taky upijíte. Vy jste prosáchli svatostí po všech údech, jen kuráž. No, já, teda to je pravda, já jsem svěcenej. No. Já jsem svěcenej. Pane, raději ne, já nemůžu, já jsem sice svěcenej, ale já jsem měkká povaha. Vy jste posroutka, to se musí takhle nadechnout z plna plic.
vykročit rázně. Raz, dva, raz. Hrdám se tu nejde! Co pak je to? No ne, to jako by po vdesách. To jsem vselek. Ale vy, Montřičku, vy jste z Kácíně, víte? No jo, no jo, Kácíňáci, to jsou rváči, ale měj to rozum. Já jsem svěcená osoba. Klid, klid, vážený Kácíňáku, my tu máme vážnou práci. Pás se tlžnout, poračtit, pás se razhnout kříži. Sláva, vy jste náš člověk. Pojďte nám pomoct, my tady chytáme čerta. Dejte pokoj. To já jdu radši, pane. Jak odvahu čatský Kácíňáku, čerti se chytají snadno. Já v tom mám velkou praxi. Vy jste ho, viděl jste ho? Aha, viděl, a ho držel přímo vrsti, přímo za ocas. No, škoda, že mi uklouzla noha, vyškubil se a pláchnul do komína, no co jsem měl dělat. Přece v knížecím kvádru za ním nepolezu. A to jo. Tak on je vlastně přeražený. Je, jo? No, kompletně. Mí to bolí, člověče, kompletně. Líže si rány v pelechu. Přijde to sem nic víc, my už si to s ním vyřídíme. Ale dejte pokoj, jinak já to potřebuju. Já mám pár ráci v lese. Ne, podívejte, vemte si klepač. Cápněte po něm. Ne. Nebojte se. Já tam radši jdu. A my co vdeme, kdyby tady něco lítalo? Tady zůstat? Vy jste církevní autorita. No, já jdu do zálohy. Pomoc! Pomoc, pomoc! Patrol! Pomoc! Rámus. Co? Ať mají hrůzu. A já se ještě jednou tísknu. A rovnou do oka. To bude racha. Sedni se. Je. Au. Ale že to hnali, co? Aha, čerta chytat. Tudle. Až jen naprší a uschne. Mančinka, pojď dál, mančo. Zalez, pojď dál. No. Ale, kuželkadlo. To je Matez, jako ten můj, víš? Co vejráš? Kuchy, Matez, to je mančinka. Ona je sirotek a tak já jsem jako její teta. Ty teď budeš o té tety strejda. Stričku, ale striček má dobrácký kukuč. Nebo se. No, chcete sobě taky, paroč? Ty jsme teď jako z páří buzenstva. Tak tu máte pusu. Já. No co? Co jsi tu chtěla, hejkadlo? Přiletí jsem jako blázen. Sedni si. Tak, pomozte. Co? Honzu mi berou na vojnu. Jo, už po něm jdou. Ale. Farář říkal, verbíři ty by zamohořili oboko, jenomže chtějí 200 dukátů. A Honza zoufal s tvým blázní a pořád čeptá. 200. A pak zase, mlynářka tam má, ta babada. A ty máš jako strach, že by si Honza... Neposlouchej. S mlynářkou jako něco začal. Ne? Ale co začal? Ano. Zabije jí. Ale... Já to na něm vidím. Ke všemu ho poslal kovář. Do mlynice kovat dveře. Pro pána krále. Ale no nic. Mančinko, něco vymyslíme. Ty verbíři jsou ještě za horama. Ne, ten kníže Svary, to je nejhlavnější verbíř. Jo, čeká jenom na vojáky. Pak mi Honzu odvedou v řetězek. Ty myslíš ten fousek s tím krejzlíkem? Ale tak podívej se, Mančinko, běž hezky domů, ať tě nehledaj. A já zítra přijdu. Teta, nezapomeň. To už je ne. No běž, neboj.
hodná holka. Aspoň v buchtu se se jim mohla dát. Podívej, Mates, začíná být zle. Ty dva lumpy jsem poslal farář za tebou. Šli najisto a přijdou zas. A ten Verbíř, ten se mi taky moc nalíbí. To já znám. Já už ho jednou nakop. Jenže on mě dneska nepozval. Kde pak? Toho se nebojím. Kdyby něco, nakopnu ho znova. Už. Ty neznáš svět? Jestli jim pomůžou vojáci, tak tě tu určitě vyčmuchají. Kam tě jenom schovat? Kam mě schovat? Víš ty co? Ne. Ty se budeš učit ke kováři. Uprostřed dalskava tě hledat nebudou. A to jo? No, kovář je dobré, no, oheň má, jiskry lítají, a kobily, to je moje. Ne, to jsou mi věci. Od té doby, co jsem přišel ten novej farář, byl v Dalskavátech všechno na zadrmo. Na držano. Kovář zuří, mančinka pláče, Honza si zoufá. Soužení za soužením. A ve všem má ten černý prsty. To není samo sebou. Samo sebou? To není samo sebou. Mariano, rozum dárství. No vidíš, Mates, už se ti šikovnost vrací. Jen se neboj, přiklepni. Šelezo není perník. Poslouchej, a znáš tuhle? U řeky Dunaje široký pole, na tom jsme se šavlovali půl druhýho dne. Turek zle šturmoval, troubil a bubnoval, Bišmalak, Mašalak, splna hrdla řval. A Bišmalak, Mašalak, splna hrdla řval. Tu neznám, ale pěkná, tu se naučím. A jak by si mohl znát, tu jsem si složil já sám jednou večír u ohně. A ze všeho nejhezčejší je, jak ten Turek troubil. Turci jsou potvory, ne? Moc mlátě. To bys koukal. Jednou ti proti mě vyrazil chlap jako hora. Černej, vychrtlej. A takhle ti po mě těl rovnou na krk. Ale já hezky plím, se spoda odrazil. Tu máš železo. A rubni po mně, jen se neboj, silou, jako doopravdy. Tu máš koštici, ty ksepohanská. Jo, a ty mě rubneš taky doopravdy. No to se ví, já ti to chci předvíct. On rubnu, já rubnu, zas já. Honzo, pojď ty a švíni po mně pěkně. Ale dejte pokoj, pořád vojna, o ničem jiným neumíte, prosím. Ale ty je to pěkný, poučný. A pak se razil, co, kováři? Buď spolehnutej, mate, z kobily jsem ho srazil a on tě začal prosit o milost, že prej má doma 4 ženy. 4? Jášku, 4? Tak běž. Přece neudělám 4 vdovy na jedno. No jo, pane mistr, vy jako nás chvál vdovy, abych se ještě víc užíral a trápil, co? Jo, vojna je prvít, ale vzpomíná se pěkně. A ty nevěš hlavu, já bych ti rád pomohl, kdybych věděl, jak pár zlatek mám na železo, ale to nestačí. Mariana má něco v hrníčku. No takový malý, blejskavý. Ona ti to taky půjčí. Hej, kováři! No, co pak je s tou mou truhlou? Ledajáci. Hoří, paň mámo. Nejdřív vokováme mladý hřebice a pak teprv starý truhlice. No, ale prosím vás, pro vás není nic svatý, pořád sama legrácka.
A já už nemůžu starostma ani polikat. Myslela jsem, že dám peníze z domu, takže budu pokojnější. A kdepak je to ještě horší. A kdepak je máte, ty svý dukátečky. Zakopala jste je na rozcestí. Co je vám potom? Chci je mi doma a basta. No tak kdy bude ta truhla? Hoď sem tu truhlu. On za vámi k večeru přinese do mlejna. Jo, jako tuhle kovářskej. A ještě dneska. No tak ať dodržíte slovo. Hej, mládenče, kovářskej, pojď sem. Zboj za vás. No pojďte sem. Co je? Včera jste odešel bez večeře. No. A já vám připravila slepičku. Pojďte sem. Tady máte zátku. No počkejte, tak dvě si nechte, no tak, abyste se cítil odškodněný. A večer určitě přijďte. Potřebuji ve mlejně s něčím vypomoct. No uvidíte, že nejsem skoupá. Herko, ta baba má peněz, že neví kam s nima. Mužský, pojďte na buchty, makový, tvarohový a pro tebe odro. Povidlový. Ježi, povidlový, chce si mě udobřit. Ráno se mi div nenaplácal za strojčile, že musí na faru. Ale ty to víš, že ženská. Každá má nějaký barouky. Tak pojď. Pojď, ať nám nevystydnou. Povidlový. Co to? To fakt už mají po práci? Mates! Kovářko! Vítám vás, Luka. Přijdu hned. Mates už běží. No. Tak co? Tati to umí. Co? Dobřejší než ty. Podívej se. Tohle je povidlová. A tohle je maková. A tvarohovou mám ještě v kapse. Na košně si. A nauč se taky takový. Mám masňoučky, kasupavoučky. Masňoučky, no to víš, mají víc o mastku než my. Až budeš taky vydělávat, tak si koupíme prasátko, pěkně ho vykrmíme, takový 3-4 hrnce sádla vyškvaříme. Ale že jste tyry. No, a bude taky uzený na jalovci. No, Mates, to si pochutnáš, no. Tak co? Nezlobil jsi? Neplival jsi? No, jak ti to jde s kovařinou? Už umíš? No, ani vem, jo. Co? No je. Kovář to sám říkal. A to taky umím sekat Turka šavlí. Víš, já se učím na kováře a taky na dragouna. Já ti to ukážu, chceš? Tu máš! Kostni si, týpa se, pohanská! Víš to, že každý Turek má doma 4 ženský? No opravdu. A popořád mu pepečou buchty. To já bych chtěl taky. Aspoň taše. No lidi, ještě si nevíš rady ani z jednou. Jak to? No ale jen se uč. Ať z tebe mám radost. Hele, tu máš. No, co ty rád? Tuchni. Koprovka skvedlichava. Mamarianko. Ty jo, holka zlata, to si ty buchty zkovám na potom. Teta, já chci s váma mluvit, ale bez mužských, mezi čtyřma očima. No jen jes, Matýsku, no a nebuď zvědavej, no. Tak co? Něco na faře? Divný věci. Co? Já tomu nevím konce ani zvonce. Pojďme do dílny, ať nás není vidět spolu. Jo. Farář tu před chvílí brousil po návsi. To se bláze? Co to jen může být? No jo. Čertovina! To je
Ten musel mrcha zalez do země. Roboto. Vertek je stako. A Matez. Plajzerče. Kedru to torte. Meneči. Nečipor. Nente. Nebudy. Ne. Toru. To. Varme. To storuto. Toruto. Mekar. Terepifaj. Sekato. Trunde. Kosturi. Lumpaci. Latro. Report. Variano. Rintar. No, Matez. Kde pak? Tak se mi jen tak něco zdálo. Matez! Kde vůbec je? Matez! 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 A koprovku tu nechal. Ani se jí netknu. To není možný. Se... Tady... Jeho čepice. To se mu stalo určitě něco zlýho. A já ho nechala. Já ho nehlídala. Já nona hloupá. Takovej dobrák. Milej. Dětinský. Slova křivýho, jakže v neřek. A já blázen jsem si myslela, že se na mě život poprvý drobátko usmál. Farář to byl. Určitě. Farář ho ukrad. Schoval. Zavřel, zakopal. Ale ne, Matýsku. Neboj se, já tě nedám. Najdu tě. Na faru se vloupám. Sklepy provezu, a kdyby tě ten černý pták do země zakopal. Těmahle svýma rukama tě vydrapu. Matýsku! Stoj rovně, lumpe. Pověz, jak se jmenuješ? Matez, pan Leisnerčine. Cožeš? Já ti to vtluču do hlavy. Trepifajce, opakuj. Trepifajce. Dřívá věc. Trepifajce. Nečko Matez. Veličenstvo dovolit, abych položil několik otázek, abych tak řekl, jak si odborněji, ano? Jaká odbornost, pro mě je příbal jas. Připustíte, abych si udělal svůj vlastní odborný názor, prosím, jako šéf justice. No, dej se. No, prosím. Ty chceš mluvit, on chce mluvit, za chvíli tady bude mluvit kde kdo, pěkně po pořádku. Mohu tedy? So, ne, solfer nemluv. Obžalovaný, čemu jste se vyučil u nás v pekle, jakou máte kvalifikaci? Bezhlavá kobila, bezhlavej pes. A teď to taky ohnivý pometlo, když nepršelo. A prováděl jste své povolání řádně v dalskabátech, jak vám bylo nařízeno? No, napřed jo, pak už ne. Já zapomněl to paravý zaklínadlo. Jak to, že jste je zapomněl? No, když já už ho moc dlouho neříkal. A proč jste je dlouho neříkal? No, protože jsem ho zapomněl. A promiňte, objasníme si, jak si příčinou souvislost. Zapomněl jste zaklinadlo, protože jste dlouho neříkal, nebo jste neříkal, protože jste zapomněl? V obojí dohromady. Aha. A co jste tedy dělal v dalskabátech až do okamžiku vašeho začení? Kováře. Aha. A taky dragouna. Aha. No, to jsem se teprve začal učit. Že jak se seká šavlí Turek. A tak byste se učil sekat Turka šavlí. A jaký byl ten Turek, pamatujete se? No, jak pak ne. Chlap jako hora, čárnej, vychrtlej. Aha, tak vy jste měl na toho Turka šavli vlastní nebo vypučenou? Ležánou. On chtěl, abych po něm rubnul. A vy jste rubnul po Turkovi?
Ale ne po Turkovi, po Kovářovi. A kdo chtěl, abyste rubnul po Kováře? No, Kovář, pářece. Počkejte, abych si to vyjasnil. Jeden Kovář chtěl, abyste rubnul po druhém Kovářovi. Ale ne, to je ten samej Kovář, po tom samým Kovářovi. Aha. To byl porád jeden. A čím jste ho měl rubnout? No, co šavlí přece. Ale vy se ptáte jako hloupé. Tak měl jste rubat šavlí, šavle tam nebyla. Turek byl černý, vychrtlý, taky tam nebyl. Vy si odporujete, víte o tom? Viděl jste vůbec někdy Turka? No jak živ ne. No v Dalskavátech pářece žádný Turci nejsou. No tak kde se tam tedy vzal ten Turek, co tam dělal? No troubila, bubnoval. To bylo ze všeho nejještější. On si to sám skládal. Prosím vás, ten Turek. Ale ne, Kovář. Turek, idioté! Kovář! Turek! Kovář! Turek, sednout! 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 Nález je jasný veličenstvo, demencia precox, schizofrenie, mentální cirkulus viciosus. Trestní odpovědnost, prosím, veškerá žádná. Já protestuji! Protestuji, to je intrika! Chtějí pohřbit moji metódu, veličenstvo! Chtějí zničit můj úspěch! To není idiot! Vy z něho záměrně děláte blba, ale zatím je to zločin! Stoj! Stoj! Co jsi dělal u Kováře? Ha. Proč jsi šel vůbec k lidem? Ha. No, popovídat si. Zaspívat. On je můj kamarád. On mě naučil k kovařině. A pracoval. Proč se učil lidské práci? Ale ona je práce pěkná, když se to umí šikovně. Mlč, hrňupa! Neagituj! Proč jsi se dal do spolku s tou bábou? Čarovali jste spolu! Škodili jste lidem! Kde máš nějakou činnost? Ale nečarovali! My jsme pekli buchty! A to taky jsme sušili koření! Co koření? Onač koření? No když má někdo kašel, ne? Nebo oteklý nohy. Lidi jsou rádi, no je. Co to žvaníš ty, spustlíku? Lidi jsou rádi, ty máš radost to? No, když jsou lidi a rádi, to tak já můžu být taky rád, ne? To je mravní bahno! On je rád, že jsou lidi rádi. Co? Co? Ty, a co peklo? Čerti! Taky se mě někdy zastej sklonu. Ne, že co žeš, ty nechtěl jsi do pekla. Přitáhli jsme ti násilím. Když já už jsem vodvě. Jo, nelíbí se ti tady. Peklo ti smrdí, co? Když tady se porád jen rve. Vlídnýho slova člověk neuslyší. Pořádný řemeslo tu taky není. Kovář nebo švéd nebo tesařina. Kamarád taky žádnej, aby si popovídal. A samo mrzí to tu. No opravdu, tak nač to je? Nač to je? Nač? Nihilista! Podrývá základy pekla! Ano, veličenstvo, mravně spustlý, cynický, obskurní typ, naprosto nepolepšitelný za své zločiny, bez zvýšené míře odpovědný. Tak vidá. Pánové jsou rozhorčení teď najednou, co? Vy sami se tím vidí! Guvernér Solfernus Marvulius taky! Zbahnili jste, zliberální, čili na řádnou propagandu hrůzy jste se vykašlali. Vaši vinou se teď peklo řídí do bankrotu. Konkrétně, pane doktore, konkrétně, prosím, prosím, já si to zapisuji. No, já si to zapisuji. Otrávil tu sobotu, ale máš pravdu, Svinčík je tady. A Belfegor krade. A kdo mě zaručí, že ti to budeš dělat líp? No, veličenstvo. Za mě mluví činy. 10 let nepřišla z Dalskavátu do pekla ani noha, já za pár dní působnosti se strhl do zavracení. Řadu duší. A jak duší? Například, Tiburcová kovářka. Mladá, inteligentní, přišla právě na faru. Chamtivost neví, stříbrné žičky nekrade, spáchá dnes v noci cizoložství s odporným zmetkem. Rozumář její muž, ty burecí, v návodu hněvu zaškrtí. A toho zmetka taky.
Dvojnásobná vražda, pánové. Kovářka? Kovář? Ty lžeš! To jsou pořádní lidi. Kovářský Mračno jen spáchá dnes v noci loupežnou vraždu. Tak se na to musí, pánové. Moje metoda soustředěného nátlaku je absolutní. Nikdo mi neodolá. Tady prosím. 18letá dívka, úplné jehňátko, spáchá dnes v noci krády s vloupáním. Vobludu, ty nestůlo! Puste mě! Já ti a paní! Nakažen strašnou infekcí člověčinou! A člověčinou? Ano, to je strašná nákaza! Izolovat, odstranit, to je horší než mor! Velkodé, kolejte svou povinnost! Ten idioté marš! Nešahy na mě! Sice paraštím taky! Už je venku! Černí to chytnu a vzbouří se! Nebezpečí je zažehnáno. Veličenstvo. Jeho veličenstvo. Čekáme na vaše příkazy. Ty jsi tady. Ještě ty zlotřilče. Marš do těch dalskabátů. A jestli mě nepřivedeš ty čtyři, co jsi slíbil, tak si mě nepřej. Nic tím, nic tím. Já se pokusím. Pane kolego, to vám nezapomenu. Já nemám v životě klid ani chvíli, slečny i paničky po mně jen šílí, zraky jim hárají, hruď se jim dme. Když kývnu malíčkem, všechny jsou mé. Když kývnu malíčkem, všechny jsou mé. Pubátko, co pak bude se čeři? Já mám hrát jako herec. Kovářka nepřišla, pan farář je pryč. Musíte si vzít vajíčka na tvrdo. Cože? Tohle slepičí nadělení? To je kompletní večeře pro knížete. Já nic jiného nemám. A co pak bude večer pan farář se vrátit, co? Nemám mu náhodou nechat půlku žloutku? Pan farář nebude. Byl do města a vrátí se až zítra. Cože zítra? Co já si tu počnu se svou samotou, to bude kukousání. Leda, že vy byste mě nějak pobavila, jestli to dokážete. Víte co? Najeste se! Někdo bouchá, já musím jít otevřít. Sám. Celou noc sám. Lupíno, to je větší štěstí, než když ti spadne 100 cajdrnožek do klína. To je pevnost. A já ji zdolám. Ten trik s padacími dveřmi znám. Vrazím tam židličku, ať je to skřípne. Otevřít, vybrat, zmizet. To je heslo pro dnešní noc. Jej, tady bude třenice, takticky couvneme. Do cesty počkej, ale prosím tě, mám doma truhličku, jdu si pro svý dukátky. Dělej, no pospíš si, kovářský ve mlejnici čeká. Je. Co? On vám už řekl. Co? Vy mu těch 200 opravdu chcete půjčit. Co, Jančíš? Jaký 200? No. Co pak je dneska apríla, prosím tě? Honzovi přece, aby se mohl vykoupit z vojny. Sama říkáte, kovářský čeká. Jo, tak. Tak on si chce kovářský ode mě půjčit. A jak ty to vlastně víš? Vy máte spolu nějaký důvěrnosti? Ještě ne. Máme se rádi a chcem se vzít? Jo, tak je to tedy. Ženit se, vdávat se za mý peníze. A taky dělat dětičky, ne? Všecko za mý peníze. Kde pak? Já nepůjčuju, já si chci sama užít. Kde pak je pan farář? Nepřijde,
jel do města a vrátí se až zítra. Co? Zítra? Počkej. Je dobře zamčená. Drží ten zámek fest? No, snad drží. Truhličko moje zlatá, drž. Ježiš, já celou noc budu jako na trni a zrovna dneska. Počkat. No jo, jde to. Dva zloději by mohli ukrást sakum prásk, truhličku i s dukátkama. Nejradši bych si na ní sedla. Ale co, co teď, když budu mi se to všechno v hlavě motá? Budu-li tady, tak nebudu tam. Opravdu, nevím. A když budu tam, tak zase nebudu tady. A když... No co čumíš, trdlo? Jdi, otevř mi, pospěš si rychle. Když budu tam, nebudu tady. Půjde to? Ne. Tak tohle není na šperháček. Potřebuji dláto, kladivo, páčidlo. Kde to vzít? Efsi. No vidíš, jsem tady. Chtěla jsem poslat Honzu, ale nevrátil se, tak jsem běžela do hospody za Ondrou udobřit ho, ale kde pak? Ten sedí v obkročmo na židli jako na kobyle takhle. Pije, křičí, pravičkou seká. V takových chvílích je divočejší než Turek. Slovíčko říct, napráskal by mi především. Je, on vás, kovář, bije, teta. Ondra, jak živ ne, ale dneska to cítím v kříži. Je, to bude turecká vojna. Teta, no. Počkejte tu chvilku, prosím vás, pohlídejte mi tu. No. Víte, Honza je ve mlejnici s minářkou sám a mohl by tu babu zamordovat. Když u nás bejvali dragouni, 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 líhali s děvčaty na houni, na houni, na houni. Mistrova, ježiš. Co tady děláš? Já jsem... Přišel jsi za Mančinkou? A nebo krás blázne? Ne, byl jsem ve mlejně, poprosím linářku, aby mi půjčila ty 200. To strefil na tu pravou, vysmála se ti, co? Ještě hůř, víte, co mi řekl? Půjčí, že prý nemůže, ale že prý mi dá 4 zlatky, když u ní zůstanu do rána. Dnes teda. Ještě mi strkala kohoutka na posilněnou. A co ty? No, odlouk jsem jí kohoutka vo hlavu. Kohoutka vo hlavu. Mistrova. Mistrova, já na to musím jinak. O dobrým to nejde. Až pro mě přijdou, chytnu verbíře, svážu ho, hodím ho na houští a uteču do světa. A co Manša? Zrovna za tebou běžela do mlejna. Utrápí se tu žalem. Co pak můžu vzít sebou? Budou mě honit po lesích, budou se schovávat jako zvěř. Chyba. Když má ženská mužskýho ráda jako Manša tebe, tak se s ním bude prodírat trním. A když mu nezbude než kámen pod hlavu, tak mu tam dá radši svou ruku. No jo, ale Mančinka nevydrží to trápení. No. Hlupák si jako všichni mužský. Ženská ta má oči jako ostříž. Chytrost jako liška. Páteř jako rys. Ale zuby jako vlčice a dráp jako divoká kočka. Když tobě podrazej nohy a 4 chlapi na tě padnou, zdáš se, ale ženská, ta bude pořád ještě škrabat a kousat. A když jí svážou ruce, plivrej jim do očí. Teta, teta, to jste mě dala, Dario, teta! Lepší, až kdybyste mi ty 200 půjčila, teta! Tak, teta, tak já běžím za Mančinkou. No, počkej, mohne být jako zvonit, možná tě píšu dveřma. To je. Já se do tebe dostanu. Husaři, husaři, husaři,
tam se to s děvčaty nedaří. Sakramentská práce. Nedaří, nedaří. Dorotko, vy jste spadla z nebe. Kde se tu berete? Já tu už byla, ale vy jste tu nebyl před chvílí. A kde bych byl? A to jsem spal v pokojíčku, totiž umírá jsem tam touhou. Tam jste taky nebyl, já jsem se tam dívala. Vy jste mě hledala, vy jste po mně toužila. Já na vás myslel a vy jste to cítila na dálku, to já znám. Volání touhy, rozkoš, vášeň, to já mám taky. Ty vaše oči, vlasy, ňadra, vnady vůbec. Kde děvečka? Ta spí jako dřevo. Jak usne, nic si nevzbudí. Mm-hmm. Mě to nedalo. Já jsem tu tajně, muž nic neví. Opravdu? Bude noc vážně? Přineste víno, utoneme v rozkoši. Víno je blázniček. Ne, abyste mě opil, šibale? Fuj, zrovna teď. Nejdřív dělá fóry a pak mi skočí rovnou do postele. Povol, mizerie, mizerna. Starámus, co se to děje? He, teta. Co ty tu děláš? Dorotko, ptáčku. Mršinko. Utečme, kostelník! Víno, ženy, zpěv! Co tam děje? Je tady kdo? Kde kdo? No, páni, tady to vypadá, farář je pryč, děvečka lítá někde po vsi za chvárama. Ale sakra! Konc se chtěl vloupat. Alois, to tě jsem vedlo samo vňuchnutí. Co se tady děje? Co je to za sodomu? Říkej mi jasnosti, nebo tě praštím. Počkat, tady byla kovářka. No jo, na mou duši, tohle je kovářčin šátek. Tady bylo něco, mezi váma a mezi kovářkou něco bylo. Něco šmajchlovnýho, se vším všudy. Co? Sodoma Komora. No jo, bylo osobně, totiž ve dvou osobách, úplnej vírvášně. To nikdo nesmí vědět, jenom já. Jo, tak byla tu tajně, velešili se. Počkej, já ti to osladím. Podrobnosti. Podrobnosti, to tak. Vyškytle! Velebnosti. Co tady děláte na faře? Vňuknutí, velebnosti. Mně jsem poslal sám anděl strážný. Neblábolte. Proč tady sloumáte s ním vznešeným jinochem? Nevidíte, že kníže je unaven? Jak by nebyl. V velebnosti tady seděli věci. Tuhle von s kovářkou. Sodoma Komora, se vším všudy. Vy jste to viděl osobně se vším všudy? Jo, osobně, jako ve dvou v osobách. Ano, tohle je kovářčin šátek. Prosím. A jak to, že tu není kovář, že si ženu nehlídá, ať strestá smilnici, ne? No, lebo on řádí v hospodě velebnosti. Jo, rozbíč banky a rozlamuje židle. Tak běžte, piškytle. Ano. A pověste to kovářovi. Ano, ano. Ne, spolehnou se, to já hrozně rád. Já to rozkřičím po celý vesnici. Teď rychle. Uklidit zlato, pošlu je šéfovi. Moledíke, internále, Piston Clayto, rekomando! Ašle Drian zas nefunguje spojení, teď abych to hledal. Pod mě ve skleníku! Až neodjel. Halo, schovával se tu, proboha, odra mě zabije. Ale neboj, teď jsem tu s tebou. Počkej. Tak ty jsi chtěl dovnitř, no, pojď mi tu tam. Odra mě zabije, zabije, já to vím. Ale neboj se, poněský mužičku, poradně. Tak, já ti dám ty blonko. Tady je zmije. Ty zmije, kam si ho schovala, nezapíre? Schovala si ho do škatulky ze samý lásky, nasolila si ho na zimu, usušila si ho, bude si ho dávat do polivky pro chuť. Slez tady mouření na hloupej.
Vždyť na něm stojíte. Vy jste tady byla s ní? Co jste tady dělali? Ale... A na čem stojím? No, co se tady děje? Počkej. Cože? To je on? To je Don Shine? Můj ty Tondo, to je legrace. Ty jsi mi své Dorotku? Ty jsi ho kouzlil? Ty fousátko, ty tatrmánečku. Honzo, hoď ho do kurníku, ať do něj nalezou čmelíci, praští do neníkam, tak ať se aspoň Tak pojď, verbíři, na tebe si dlouho brousím zuby, promluvíme si v obou ruč. Já nejsem verbíř, já jsem civil. Nebýte knížete komédie. Kováři! Co jste se to opovážil? Jen ne tak zhurta. Co jste to vzkazoval po kostelníkovi, jaká je moje žena? Já to on sám od sebe. Vzkazoval, kdo si vzkazoval? Vy jste ničemu. Já jsem to slyšela. A vy nejen, že lžete, vy taky kradete. Co? Struhli jste vyhazoval peníze v oknem. My jsme to viděli. Proč nač? A kam jste zašantročil mýho Matesa, co? No. Teď se budete pěkně zodpovídat, vy. Drazí. Ano. Farníci jsou jistá, nevyzpytatelná tajemství. A jaká pak tajemství, tady to všecko smrdí čertovinou. To jste řekl správně, kováři. Ano, řádil tady čert, to je jisté. Ano, skrýval se pod lidskou podobou, chtěl nás všecky obalamutit. Vás chtěl strhnout do tlamy pekelné. Kde jste nebo? Kováři. Kovářko, Mančínko, Marianko, Marie! Jste všichni živí, nic se vám nestalo. Já běžím jako divej, a pitomý řetěz, co chvíli jsem zakop. Lidi, já měl o vás takovej strach. Tady je ten čert, stojí před vámi, jeho pravé jméno je Trepi Fajxo. Tahle čarodějnice s ním byla ve spolku. Tak ty nepřestaneš, dostal smálo. Přečešte. Já se tě nebojím. A pak je Satanas. Nepřákej. Zkazíš mi kabát. Já už jsem obyčejnej muskej. Ty jsi paravej ďábel. Ego te obsekro trombolante mordemán. Kováři, parašti ho, dokud má pozemský tělo. Počkej, ty nezáde. Počkej. Co máš? Tak mi vyda, porad jste rašil. Kde pak lidi? Udělejte porůvan, vždyť je tu smárat jako v pekle. Dorotko, udobříme se. Podívej, červnová noc, hvězdičky se třepetají, cvrčkové, cvrkaj, až to řinčí, trávy voněj. Tak, aby jsme šli domů, ne? Tak mě to odpust, no. Já jsem drobet plučí, no. Neblázni, Ondro, tady před lidma. Počkej až doma. Pojď domů, Matýsku. Už toho měl dneska dost. A domů máme daleko. Počkej, Mariánko. Teď je tu hezky. Mezi lidma. To já jsem nejradši. Ale ty si ještě užiješ. Řekni hezky dobrou noc. Tak, dobrou noc. Lidi, já vás mám a rád. Krásnácký chlapi, každý svátek pijou, ani si na kostel šindel nepřipijou. Svatej Matěj pláče, že tam na něj teče, že to není vytržení, že po cudku teče, že to není vytržení, že po cudku teče. Skočná hula papí, jaká je to krása, to se volna věnec, cihna, cihna, cása. Skočná hula papí, jaká je to krása,